Takže čau, Tomek Marse, já vás vítám od dalšího videa a v dnešním videu si zahrám takovou tu klasickou reklamovou hru, kde si odemkneme část tady naší farmy, zatím za $0, zasadíme si tam teďka v tomhle případě mrkve a teďka už můžete vidět, že to stojí nějaký peníze a tak. A ta mrkev se nám teď bude sklízet, můžeme se ji upgradeovat a tak. Potom tady máme páku, za kterou když zatáhneme, tak nám to tady vybere nějaký semínko, který si můžu koupit. Třeba teďka si myslím, že to je celkem dobrý, protože je za 500. Takže se odemču další část a OK, to je nějaký velký počet. Tak tohle bude asi jak v Grow Garden, že jako to... A jo ne, tak to jsou možná dýně. Jo, já jsem myslel, že to bude jak v Grow Garden, jakože tady bude moc být i různá velikost. A tak možná jo. A teďka si tady vezmu bednu, tady, ve který mám naší sklizeň a prodám ji. Takhle bude vlastně probíhat celá tahle hra. A potom si tady budu upgradeovat prostě nějaký věci. A budu si tady i třeba expandovat tu zahradu, aby nebyla jen takhle malá tady na pár políček, ale aby měla i třeba druhou, třetí a takhle lineu a tady u souseda se koukám, že nejenom druhou, třetí lineu, ale i druhý, třetí patro. Takže já jsem si myslel, že tahle hra bude celkem krátká, že to bude jako takhle druhý, třetí a potom konec, ale jak se vidím toho souseda, tak asi bude dlouhá. A asi ji budu moct hrát celkem dlouho, takže pokud budete chtít pokračování, tak rozhodně neváhejte a napište to do komentářů. A vidím tady, že je tady nějací mobové tady jsou. A já mám tady nějakou rajčatovou pistol, tak já si tady nějakého odchytím a hele, ono ho to zabíjí jako automaticky, že stačí na něj namířit. OK. OK, a něco mi to přidává, nějaký lístečky, nevím vůbec na co to je. Nevím, jako fakt nevím na co to je, OK. Ale něco obírám a vypadá to, že on na mě útočit nemůže. No, ty ke mně jako, ale schválně se nehýbu, abych zjistil, jestli na mě může útočit nebo ne. OK. Nevím na co jsou ty lístečky, snad to třeba v průběhu tohohle videa zjistíme. Každopádně já se zatím nebudu vydávat někam tady jinam na mapu a zatím budu tady u mě v bejsce. Mám dokonce 2 krabice teďka. OK, chtěl by to nějaký dobrý semínko. Ne, tady nějaký špatný za 100. OK, tak tohle vezmu, ale chtělo by to tady vylepšit lak. Ale ještě ho nechci vylepšovat úplně mega hodně. Protože když budu mít zase, no to říkám, když budu mít dobrý lak, tak to budou padat dobrý semínka, na který ještě nebudu mít peníze. Takže to jsem možná měl vyupgradit třeba jednou a ne 5krát nebo kolikrát jsem to vyupgradil. OK. Ale aspoň uvidíme nějaký, no. Proč se to upgradil tolikrát, jako semínko za 500 000. A zase za 100 nechci. Chci nějaký, neřečím, OK. Já jsem myslel, že to 250 to taky nechce. 65 000 to už vůbec nechce. 40 000 to taky ne. 3500. OK, na to bych mohl, no i když to celkem až za dlouho. Chtělo by to nějaký třeba za 1000. Hele, já si budu asi kupovat i ty horší trošku. Protože podle mě to když tak můžu prodat, ne? Jo. A já si to tady trošku vyupgradím. Tak. OK. A teďka tady zasadím tohle semínka. Tak super. Tady na to teď nemám, ale prodám tady krabici. A jo, tady můžu vidět, že jako jak se prostě zvětším farmu. OK. Furt nevím na co jsou ty, jestli to vidíte, tam nad penězma,
tak tam mám nějak teď 120, skoro za chvilku budu mít toho nějakých lístečků, ale já vůbec nevím, na co to je, jako, jestli to je něco, že mi to třeba přidá štěstí, nebo já fakt nevím. Možná se tady můžu podívat třeba do shopu, jestli tady se to nějak neutrácí, ale asi ne. A jinak fakt zajímavý je, že prostě já si vezmu tu pistoli a pak musím bojovat v první osobě, že i když to teď zkouším oddálit, tak to prostě nejde. OK. A tady jsou nějaký vajíčka, OK, to nějakých vajíček. OK, tak jak jsem myslel, že už o téhle hře z Intora znám všechno, tak ani náhodou. Tady jsou tady ty věci. OK. Tak to jo. A já jsem si fakt nevšiml, kolik je tady věcí. Jakože, OK, tady se můžu kupovat nějaké věci za jako peníze, ne reální peníze. Aha, a to byl nějaký event. Jako ne za reální peníze, ale jako za normální jako peníze v téhle hře. Tohle, OK, mám jeden spin. A já se divím, že mi to ani ta hra nějak neukazuje, jako už natáčím tohle video skoro 7 minut, ale nic s čím tady nemám. OK, tady jsou vajíčka. 25 milionů. Jo, na to nemám. Takže tady budu mít asi až někde jinde. Já si myslím, že z tohohle by klidně mohla být fakt dlouhá série. Jako je tady Fuska, je tady milion nějakých věcí, nějaký gear shop, jde to tady rozšiřovat do Aleluja, podle mě. No i když, koukejte, on tam má jakoby strop, ale podle mě to je, že on kdyby si koupil další patro, tak by se mu tam zase přistavilo a jako v tom dalším by měl strop. Že to jako není omezený, anebo tam pak možná bude rebirth. OK, jdu to prodat. A teď se to úplně, já nevím, jestli to půjde na tom videu vidět, ale teď se to úplně lagovalo, jak si ten týpek odpojil. OK, 5000 za malourek. Takže to rozhodně beru. Tak. Bum. Teď už nebudu asi brát ani ty dýně. Takový už zbytečný. Ale melony si klidně vezmu. OK. Tak. Jako, já nechápu, já jsem si myslel, prostě, já vím, že to v tomhle videu říkám jako už třeba 3 minuty, ale já jsem si myslel, že prostě to bude hra, mě jako ani nenapadlo to tady prozkoumat, ale já jsem myslel, že to bude hra, kde takhle tudy, jak teď chodím, tak to je prostě ohraničený a zbytku si nebudu všímat. Nebudu si všímat, že tady jsou ostatní hráči, nebudu si všímat nic, ale tady je tolik věcí, nějaký eventy, já jsem si říkal, k čemu by je ta pistol a koukám se, že teď se bude oddělat, takže to je asi jenom jako na ten event, že se mi dá, což bude za minutu 40 sekund. Takže to ještě bude v tomhle videu. A taky jsem si říkal, proč tady hra je jako tak úplně taková jako šílená hudba, nebo ne šílená, ale prostě taková jakoby, já nevím jak to popsat, ale prostě taková, sami jste to slyšeli tu hudbu, když se tady prostě nic neděje, jsem si říkal. Jenomže ono se tady něco dělalo. Teď bych zase, počkat, tady jde upgradet a jako, jak rychle se to, to je takhle jakože, hele, já si zkusím zvětšit farmu. Vím, že to teď je zbytečný, ale chci zjistit, jestli mi to přidá jedno místo nebo třeba celou tu řadu a to zjistíme za 3 dny teď. OK, celou tu řadu, tak to bylo hodně zbytečný, protože koukejte, kolik tady mám teď místa. OK, tak teď se budu brát asi všechny semínka, co tady uvidím. A koupím se trochu víc laku. Ale nemám moc peněz, no. Takže všechny semínka, na který budu vít, tak se vezmu.
Mě by zajímalo, jako kolik tady můžu mít těch. Já se podívám tady třeba k sousedovi. Jo, on už je asi nahoře, že? Takže jdu nahoru tady. Sakra. OK. No. Aha, tak kde roluje ty svinka? Počkej, já to můžu ukrást nebo něco? Ne. OK. Jako nechce se vyvěřit, že ty profíci jako má jenom jedno, tady tohle. OK. A to je... Počkej, to je zase nějaký jiný event. A nevím, co se tady děje. Nestihl jsem si přečíst ten nápis. OK, zasadím tady ty semínka. A půjdu se podívat. OK, jdu se podívat. A jo, to je nějaký trak. Ale co dělá ten trak? To je možná byl nějaký odměny, ne v tom. Akorát já jsem o tom nevěděl, tak jsem si pro ně nešel. Bych se tak typnul. A teď odjíždí, tak čau. OK, no počkat. Tak. OK, jde na moji farmu. A co je tady bude dělat? OK, jde tady. Doufám, že mi to neukradne. Ale jako týpek tady skače, vypadá, že bych chtěl taky. Nevím co udělal, ale... Aha, on to dělá asi všem. A on mi dal nějaký semínka. OK, tady už jsou ty farmy celkem drahý. A počkej, co s tím mám dělat? To nejde ani otevřít, ani zasadit. Já nevím, hele, prosím vás, jestli někdo víte, co se s tím má dělat, tak mi to napište do komentářů, protože já fakt nevím, jako, to má být asi nějaký seedpack, ale jakože mě to nejde ani otevřít, ani já zkusím to z první osoby. Já zkusím to podržet. Ne, nejde to prostě. No, nevím, zkusím ještě koupit jednu farmu a zasadit to ještě. Jo, tak mám $66. Tak tady prodám kravice. Teď už to jde celkem rychle všechno. Tak. A zkusím to tady zasadit. Nejde to, fakt to nejde. Takže pokud víte, co s tím mám dělat, tak to napište do komentářů. Tohle bylo pro tohle video všechno, jestli chcete pokračování, tak to napište do komentářů. Dejte like a odběr, já se s vámi loučím, vidíme se někdy příště a zatím čau!